Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem. Pane Semine, slyšíme se dobře? Já vás slyším, dobrý večer, pane Kapale. Takže já vás tady u nás vítám, tedy na opět na vlnách Svobodného rádia Studia Beta. Přeji vám dobrý večer. Vám taky přeju dobrý večer i všem posluchačům. Tak v první řadě, vy jste se zabýval ve svém článku, a bylo to velice zajímavé, já bych se o tom rád popovídal, o snaze Evropské komise v podstatě zadlužit všechny evropské členské státy těmi eurobondy. A je to, je to svinstvo, které by v podstatě uvrhlo všechny evropské členské státy, pokud by se to neodmítlo, tak by uvrhlo do naprosté závislosti na blahovůli Evropské unie, Evropské komise. Jak to vidíte vy, tady ta snaha o to připoutání se k té Evropské unii, která zklamala na plné čáře v otázkách té pandemie koronaviru? Ano, ano. Máte úplnou pravdu. Vy asi narážíte na můj článek Na protiproudu. Ano. Z minulého čtvrtku, tuším, že to bylo ve čtvrtek, kdy vlastně v předvečer, já jsem ten článek psal proto, že v pátek se konala videokonference předsedů vlád, hlav států jako z Evropské unie a měli diskutovat projekt, který byl představen předsedkyní Evropské komise 27. května v Evropském parlamentu. On to v zásadě nebyl ani tak politický projev, jako spíš takové vykřikování různých hesel, frází, za které by se prostě nestyděli ani pořadatelé nějakých prostě sjezdů v 70. 80. letech, měno teda komunistické strany. Ten plán spočívá v tom, že Evropská komise přichází s návrhem na vydání společných dluhopisů, kterými chce financovat nový projekt. Právě, že von Leinová tam představila takzvaný projekt EU nové generace, kterým chce od základu přestavět hospodářskou politiku Unie, ale i její politickou strukturu, protože oni vlastně využívají té krize způsobené tím zastavením ekonomiky, že jo, v průběhu té koronakrize, ale on ve skutečnosti teda ten hospodářský motor byl zadřený už mnohem dřív, jo, takže ono to utlumení těch ekonomik jenom přispělo teda k tomu už předtím se mluvilo o tom, že Evropská unie míří do recese, že jo, dnes budeme rádi, když to bude jenom recese. Ale oni právě se drží toho hesla využít každé krize k tomu, aby prosadili nějaké myšlenky, projekty, nápady, které za normálních okolností by se prosadit nepodařilo. A oni v zásadě jde o to, že od Maastrichtu, což byl vlastně takový skok kupředu tím zavedením vlastně společné evropské měny, by se zatím jednalo o asi nejrazantnější posílení těch centralizačních tendencí. Jo. Dokonce to považuji za ještě závažnější, než byla Lisabonská smlouva. A kolem té Lisabonské smlouvy alespoň byla nějaká debata. Bylo referendum v Irsku a tak dál. Jo. Ale toto v podstatě se prosazuje bez toho, že by se o tom vedla nějaká jako fundovaná veřejná debata v těch jednotlivých státech. A tak jako silou se to snaží protlačit na úrovni té Evropské rady. A nejde teda jenom o ty společné dluhopisy, ještě si vysvětlíme, co to znamená, ale také o zavedení přímých evropských daní. To je skutečný jako průlom, protože až dosud rozpočet Evropské unie byl sestavován vlastně z výpalného, z toho, co teda posílají jednotlivé členské státy do Bruselu, a potom z cel. Jo, ze zboží, které přichází do Evropské unie, tak to teda kasíroval Brusel. Ale tentokrát vlastně tenhle ten projekt navrhuje zřízení několika daní, které by šly rovnou teda do té bruselské kasičky, což samozřejmě znamená, že zapotřebí proto vytvořit nějakou stálou instituci na způsob ministerstva financí nebo něčeho podobného, a v tu chvíli z té Evropské unie už je prostě nefalšovaný
unitární stát, kde ty jednotlivé členské státy ztratí poslední zbytky své suverenity a stanou se z nich prostě pouhé gubernie v této říši. Navíc já bych řekl, jestli můžu trochu stoupit, že tohle to je jenom první krok, ty speciální evropské daně, které by se neplatily do státního rozpočtu, ale přímo do kasy Evropské unie. Následoval by krok, který oni už mají dlouhodobě připravený, a mě by zajímal na to váš názor, a to, že by Evropská unie v podstatě sama s tou silou prosazovala rozpočty jednotlivých členských států. To znamená, že by ještě naprosto sebrala ekonomickou nezávislost státu na Evropské unii. A to by měl být další krok, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale určitě, souhlasím. Touhle salámovou metodou vlastně postupují po celou dobu, že jo, od vzniku toho evropského projektu. Začalo se tak, jako že se jedná jenom o hospodářský projekt, unie cla a oceli, teda uhlí a oceli, pak se teda přidali nějaké další sektory. Ale od počátku ty architekti té evropské integrace měli v hlavě ten sen té politické unie, toho jednoho státu, vytvoření prostě evropského lidu a jedné společné vlády. Ale samozřejmě nemohli to formulovat otevřeně, protože by to lidé nepřijali. Takže prostě krůček po krůčku a právě vždycky, kdykoliv prostě byla nějaká krize, tak která se dotkla většího počtu těch států, že jo, tak ta věrchuška bruselská přišla s tím, že teda máme společný problém a společný problém vyžaduje společné řešení. Ano. Vždycky se právě použily takové nástroje, které vedly jako k posílení vlastně té centrální úrovně toho řízení a oslabení té autonomie těch národních států. A ve chvíli, kdy skutečně budou zavedeny evropské daně, tak z toho, jak správně říkáte, se budou muset ty jednotlivé členské státy podřídit hospodářsky, fiskálně, právě i tím daňovým systémem, sociálním systémem, se budou muset podřídit tomu centrálnímu diktátu. Jo? Tak už je to v těch zemích eurozóny, už je to tedy samozřejmě ta podřízenost monetární, to vidíme, jaké potíže to dělá právě tomu předluženému jihu, který nemá svou měnu, s kterou může nějak svobodně nakládat, tak aby jim to umožnilo třeba devalvovat tu měnu a tak jim prostě umožnilo třeba posílit tu exportní pozici té země, ale tím, že jsou závislé na euru, tak a nemají žádnou možnost ovlivňovat vlastně hodnotu té měny, tak jsou vydáni na pospas vlastně té úrovni, kterou nastolí ty bohatší státy. Jo. A to, co vlastně s čím přichází Evropská komise, je vytvoření vlastně transferové unie a dluhové unie. To znamená, že my právě, že celý je to koncipováno tak, že ty předlužené státy a že jich není málo, tak tedy se zadluží ještě vydáním těch společných dluhopisů a za tyto dluhopisy ale budeme ručit všichni. To znamená i ty státy, které jejichž hospodářství není v tak mizerném stavu, jako je to tomu třeba v Řecku, nebo v Itálii, nebo ve Španělsku. Jo, představme si situaci, kdy třeba se žijeme na vesnici a někdo na vsi se dostane, někdo v té vesnici se dostane do nějaké dluhové pasti, což je věc nepříjemná, je dobře, když má kolem sebe přátelé a příbuzné, kteří mu z ní pomohou, ale tenhle ten model, kdybychom ho aplikovali na úroveň té vesnice, znamená, že každý, kdo v té vesnici žije, je spoluodpovědný za splácení dluhu toho člověka, který se dostal do té dluhové pasti. A přispěje. No jistě, a přispěje. To znamená, jde to potom z jeho kapsy, se potom vlastně hradí dluhy těch, kteří je prostě nasekali. Bez ohledu na to, jestli to prostě bylo jako špatnou hospodářskou politikou nebo špatnou nějakou rozvahou, nebo tím, že nebo nějakou
jo, nepředvídanou událostí, ale podstatné je to, že v tu chvíli my ztrácíme jakoukoliv vládu nad tím, rozhodovat si o výběru vlastních daní i o tom, kam ty daně půjdou. Dalším tím takovým krokem k naprostému finančnímu ovládnutí členských zemí je teď po odchodu Velké Británie požadavek Evropské komise o zvýšení toho tributu, já tomu říkám středověký tribut, vy jste to řekl krásně výpalné, z 1% HDP na 1,3% HDP, to znamená o třetinu vyšší platby. Ano. Namísto toho, aby se alikvotně snížila část úředníků a snížily se náklady na chod té Evropské unie, tak jak by to udělal normální obchodník třeba, jistě, tak oni jdou tím, co dělají třeba tady u nás francouzská firma Veolia. Lidé snižují spotřebu vody, protože je dražší a čím dál tím dražší, a čím víc šetří, tím ta voda je dražší a dražší a Veolia zvedá ceny, aby ten zisk si udržela furt na stejné výši. A přesně v tomto způsobem, tímto způsobem, v tomto stylu pokračuje Evropská unie. Pane Semíne, jak to vidíte, vy, to je jedna věc. Jestli můžu jenom ještě doplnit tu, že vlastně k tomu navýšení toho rozpočtu právě musíme teď ještě přidat těch navrhovaných 750 miliard euro, což jsou právě, jo, to jsou právě ty dluhopisy. Ano. Vlastně má vzniknout fond, který je bude vlastně prodávat ty dluhopisy na kapitálových trzích. A to je ale neuvěřitelná suma. A to splácení má trvat do roku 2058. Čili to je dluh, který prostě zatíží ne nás, ale naše děti, naše vnuky, možná ještě i jejich děti. Čili v zásadě to jsou jako nesplatitelné dluhy. Takže to jako Evropa míří do skutečně jako temných vod, kdy teda střední třída dostane, protože kdo to bude platit, že jo, na daních? No primárně střední třída. Jo, čili dojde k ohromnému ožebračení, k dalšímu vlastně útoku právě na tu střední třídu, která je tolik potřebná vůbec k chodu. To je hybná síla ekonomiky. No přesně tak, přesně tak. Ale ještě to má jeden důvod. V podstatě se zadluženým státem se lépe manipuluje ad jedna a ad dvě. Těžce zadlužený stát nemá možnost z té Evropské unie už nikdy vystoupit, protože oni mu řeknou, dobře, vystoupíte, tak zaplaťte dluh najednou. Žádný stát by na to neměl. Viděli jsme to na příkladu Řecka, vidíte? Ano, ano, přesně, jo, tak. Když se vytvořila ta trojka, která dohlíží na to, že teda Řecko plní přesně ty pokyny, to zadání, že jo, Řecko bylo donuceno prodávat přístav, ostrovy. Vy jste tady zmiňovali Veolii, že Řecko v tuto chvíli taky nemá vůbec ty strategické sítě pod kontrolou. To je všechno prodáno zahraničním vlastníkům, nadnárodním firmám. Jo, čili v tu chvíli se vlastně každá země, která je zadlužená, dostane právě do područí těch věřitelů. No a ztrácí jakoukoliv možnost prostě rozhodovat o svém vlastním osudu. Víte, co mám, pane Semíne, ještě strach? Teď v pátek to byla ta videokonference, kde se o tom jenom diskutovalo. Ano. Ale já mám strach a zatím ještě pořád ještě platí, zatím to ještě nikdo nezrušil v tomto bodu, v těch eurobondech, že to musí být prohlasováno ve shodě. To znamená všemi členskými státy s tím, že pokud by to jeden stát vetoval, celá tato dohoda padá. Ano. Podobně jako tomu bylo ze začátku, jak se zmiňoval Lisabonskou smlouvu v Irsku, tam se hlasovalo takda, myslím, že třikrát, aby to nakonec Irové odsouhlasili. U nás se vůbec o tom referendum nekonalo. A já se obávám, a to je moje otázka na vás, jestli se obáváte taky, že pan Franz Timmermans, což je taková hybná síla spoza viditelných postav, vykřikoval o tom, že je nutné, a on už v podstatě navázal na předešlého předsedu Junckera,
aby se tento nesmyslný statut hlasování ve shodě změnil na demokratičtější, tedy prostou většinou. Jak vy vidíte tuhle tu snahu Evropské unie v podstatě eliminovat původně deklarované právo veta? Ano, určitě se o to budou snažit, to si myslím, že je další krok, zvlášť v případě, že by jim trvalo déle prosadit tento jako projekt. Takže to si myslím, že s tím se určitě opakovaně, a nejen Timmermans, ale další budou se snažit tímto směrem tu debatu vést. Ale obávám se teda, že v tomto případě jim bude stačit i ten stávající model, protože když jsem teda pozorně sledoval výsledky té debaty páteční, tak vlastně nikdo tu vlastní architekturu toho fondu jako z principu neodmítl. Ta byla kritizována pouze z kosmetických hledisek. To byl třeba postoj našeho premiéra, jo, Babiše, který oponuje tomu plánu, bohu díky za to, ale chybí mu to ta principiální opozice, to odmítání z principu. On jenom tak jako se zabývá tím, jestli teda nás to nezadluží moc, nebo jestli používá jenom to finanční hledisko. Jo? Protože faktem je, že pokud by se to prosadilo, tak z České republiky je přímý plátce. Jo? A v tu chvíli samozřejmě se dostáváme do pozice, kterou jsme dosud neznali, protože čistě teoreticky, jako na papíře, to bylo dosud tak, že tedy z těch evropských fondů jsme více dostávali, než jsme do nich dávali. Já vím, že to je jako, říkám, na papíře. Jo? Ty náklady byly daleko vyšší, ale čistě pokud je jako numericky, tak to takhle bylo. V tuto chvíli bychom se vlastně dostali do pozice zemí. Celá ta struktura vlastně té pomoci se totiž neváže ani tak na to, jaký propad těch ekonomik nastal v době té koronakrize. Ale dívá se hlouběji do minulosti a zabývá se třeba mírou nezaměstnanosti. Zvláště nezaměstnanosti mladých lidí, která ve Španělsku nebo v Itálii je ta nezaměstnanost mladý až kolem 40%. No, do 35 let. No, přesně ano. Tak, jo. Čili a u nás ta nezaměstnanost, že jo, my jsme, Babiš to rád zdůrazňuje, že my jsme nejméně vlastně postiženi nezaměstnaností z těch členských států. A díky tomu, že vlastně jsme si udrželi relativně nízkou nezaměstnanost, tak budeme vlastně za to teďkon biti. Ano. A budeme posílat peníze ve prospěch států, které mají prostě vysokou nezaměstnanost. A měli ji daleko dřív, než teda vypukla ta koronakrize. No, čili a tady se obávám, že prostě pokud ta opozice vůči tomu projektu nepůjde ještě jakoby k těm vlastním jakoby základům, k principům, takže nakonec Andrej Babiš prostě kapituluje. Jo. My jsme se na něj obrátili jako akce Dost otevřeným dopisem, takovým prohlášením, kde jsme ho spolu s několika dalšími známými osobnostmi, jako je Ladislav Jakl nebo Ivo Strejček, Jiří Kobza a další, tak jsme se na něj obrátili s výzvou, aby na to nepřistoupil. Že má, víceméně on má v tuto chvíli historickou roli, můžeme říct, protože kdyby opravdu to ustál a byl ještě se třeba domluvil s nějakým jiným předsedou vlády jiného státu a tuhle věc zablokoval, tak skutečně vstoupí do českých politických dějin jako, jako hrdina zlatým písmem. Ale nezdá se v tuto chvíli, je takový zatím asi největším kritikem toho projektu je holandský ministerský předseda Rutte. Ten se tváří, že to teda jako odmítá,
ale ani ten neřekl jako by přímo na rovinu, že by teda, že to je pro něj zcela nepřijatelné. Takže uvidíme, oni to posunuli, to jednání na polovinu července, kdy se už ten summit má konat tedy fyzicky v Bruselu, že a mělo by se teda rozhodnout tam. My jsme jako akce dost připraveni v případě, že to bude schváleno, tak už jsme připraveni nezůstat jenom u nějakých jako prohlášení a tak, ale myslím, že pak v tu chvíli je opravdu zapotřebí podniknout nějaké další důraznější kroky. Já bych jenom připomněl, pane Semíne, při paměti, jak probíhala první jednání ohledně Dublinu 4. Jestli se pamatujete, aspoň tak to bylo prezentováno, tak když probíhaly ty přístupové rozhovory o Dublinu 4, nikdo z žádných státníků, a to včetně velkých kritiků Evropské unie, jako je Maďarsko nebo Polsko, tak nevystoupil proti tomu Dublinu 4 razantně. Ano. A potom, když došlo k hlasování, tak oni byli proti tomu. A Dublin 4 se nepřijal. Ano. Nemyslíte si, že v tomto případě hraje ta diplomacie taky určitou roli? Teď si představme, já teď spekuluju, že by se někdo, třeba pan premiér Babiš, nebo Viktor Orbán, nebo to holandský ministerský předseda, nebo nizozemský dneska už, řekl, a my budeme hlasovat proti tomu. My tady dáme veto. A protože je to ve shodě, tak ta Evropská komise a tyhle ty konstruktéři, kteří mimochodem přistoupili na návrh George Sereše tady s těma eurobondama. Uhum. A ten je navíc navrhuje ještě o to hůř, a to je trvalé, ale k tomu se ještě dostaneme. Tak oni by potom mohli rozpoutat nátlakový uragán, a protože Evropská komise je nikým nekontrolovatelná a může vydávat svá rozhodnutí i bez souhlasu Evropského parlamentu, což je teda demokraticky jako hrom, tak oni by mohli zrušit to hlasování ve shodě. Není to je moje otázka, není to možná jenom diplomacie, že dneska se, teda v pátek se ještě nic podstatného neřešilo. Máte pravdu, v ten pátek se řešil ten základní nástřel. Ano. A jako z diplomatického hlediska je samozřejmě správné neukázat všechny karty, které prostě mám v ruce. To znamená, že nechat to ještě nějakou chvíli otevřené a pak ve chvíli, kdy se to začne lámat, tak pak teda použít to právo veta. Kéž by to tak bylo, já se obávám, prosazeno bude, protože v tuto chvíli nevidím ani jednotu třeba u V4. Zdá se, že Poláci na to přistupují, že právě Polsko je v té situaci, kdy má poměrně vysokou nezaměstnanost a finančně vlastně Polsko by z toho těžilo. Maďaři mají také sice vyšší nezaměstnanost. Tady je sympatické, že Viktor Orbán, přestože by mohl v podstatě zaujmout tu polskou pozici, tak se zatím taky tváří tak jakoby neutrálně. Neutrálně, no. Ale přesně tak. Slovensko je jednoznačně pro. Ano. V tuto chvíli. A takže uvidíme, jak se ty věci budou vyvíjet dál. No, já se prostě obávám, že ten tlak bude tak silný na to, aby se to prosadilo. Jsme zažili něco podobného i s tou Lisabonskou smlouvou. Mnoho z toho samozřejmě zůstává jakoby v zákulisí nevyřčeno, ale trochu jsem tehdy viděl za ty kulisy a ten tlak, který třeba byl tehdy vyvíjen na Václava Klause, byl opravdu jako brutální. Jo. A kdy telefonicky, osobně ty výhrušky se stupňovaly a tak si myslím, že něco podobného může nastat i v tomto případě. Ale já bych ještě na jeden důležitý aspekt chtěl poukázat, který považuji za naprosto jako do nebe volající. Na rozdíl od té Lisabonské smlouvy, která samozřejmě taky vedla k větší centralizaci Evropské unie, ale řekl bych ještě ne
tak, jako je právě tento projekt. Tak u té Lisabonské smlouvy byly ratifikace národních parlamentů. V tomto případě Ne, ano. ne. V tomto Ano. případě opravdu stačí souhlas jenom Evropské rady, to znamená hlav států. A není požadována ratifikace národními parlamenty. Ale v zásadě se nejedná o nic jiného, než o jako přesun, transfer kompetencí národních států na úroveň Bruselu, to jako centra. A ty parlamenty prostě k tomu nemají možnost se vůbec vyjádřit. V tu chvíli opravdu se z těch parlamentů, kde už teď nějakých, já nevím, kolem 50% ale až 70%. Které už dokonce, ano, vidíte, ano, ano, podle Václava Klauza ale mladšího. Rozhodně vysoký počet, že jo, těch norem přijímaných jsou v podstatě jenom automaticky přejímané směrnice, které přicházejí z Bruselu. Ale pokud by toto prošlo, no tak ty jako k čemu potom jsou nějaké volby do sněmovny? Když víceméně to už se to budou jenom takové převodové páky toho bruselského prostě centra. Nic víc. Pokud toto projde, to je teďka moje spekulace, tak národní parlamenty budou pouze trafiky pro dobrý život veškerých poslanců, protože oni nebudou mít žádnou možnost ovlivňovat chod státu. Protože co si budeme povídat? Chod státu ovlivňují peníze, finance. Protože stát bez financí je stát poloviční a zadlužený stát je pouhým rukojmím věřitelů, to znamená nadnárodních bankovních korporací. Tak potom opravdu bychom mohli zrušit parlamenty, ušetřili bychom a měli bychom tady udělat jenom nějakého gubernátora, který bude poslušně uvádět na veřejnosti do známosti příkazy z Evropského čtvrté říše. No, je to přesně tak, jak říkáte. Jo? Navíc celý ten projekt té nové generace, jak oni tomu říkají, EU nové generace, je zároveň projektem, jak prosadit to, s čím už přišla von Leinová dřív, a to je celá ten koncept té zelené ekonomiky. No, ano, ano. Kdy víceméně teď je jasný, že, takhle, ještě širší kontext. Celá tato transferová unie je v zásadě jeden velký korupční skandál. Protože vlastně tam tady nemá jít o nic jiného než o dotace. Jo? On celý ten fond obnovy má být rozdělen na dotace a úvěry. A o těch dotacích tedy bude rozhodovat zase centrála. Ta rozhodne, kolik peněz na jaký projekt, do kterého státu půjde. A protože Evropská komise jasně řekla, že musíme prostě teď podporovat všechny ty zelené nesmysly v souvislosti s údajnou klimatickou změnou, tak je dopředu vlastně politicky stanoveno, komu ty peníze půjdou a komu ne. Jo? Čili, a to je prostě korupční prostředí par excellence. Jo? Já když prostě vidím na demonstracích milionů chvilek proti Babišovi, kterého obvinují jako z toho, že si přihrává pro sebe a že má střet zájmu a že je korupčník a něco všecko. A vidím tam ty vlajky Evropské unie, což je modelový příklad korupční instituce. Jo, tak se musím prostě tomu smát jenom. Jo. Ty hlouposti, to je spíš páči. Ty hlouposti těch lidí, že to prostě nevidí tenhle problém. Jo. To je jako když máte prostě pacienta, který umírá na rakovinu a vy mu chcete léčit rýmu. Ano. Pane Semine, další otázka, než půjdeme dál, tak k tomuto tématu. V době té vrcholící epidemie toho COVID-19, tak Evropská komise a celá Evropská unie 100% na celé čáře selhala. Oni nebyli schopni cokoliv prohlásit, cokoliv zařídit. Mnozí politologové, mnozí lidé i z alternativy prorokovali, že tato pandémie, je to takové běžné slovo, tak ho použiju, by mohla rozkolísat Evropskou unii natolik, že se
právě vzhledem k té naprosté neschopnosti a nečinnosti rozpadne sama. Já už jsem tehdy varoval. Evropská unie si toho a Evropská komise bude a je vědoma. A já se už tehdy jsem říkala, obával jsem se, že jakmile ten nejhorší nápor toho onemocnění nebo toho viru pomine, tak Evropská unie naopak přitvrdí tak, až se nám z toho budou protáčet panenky. A ejhle, ono to tak je, nezdá se vám? Já s váma v tomhle musím naprosto souhlasit. Já mám od počátku ten stejný názor. Já jsem samozřejmě taky vnímal jako určitou naději, ano, ano. No, jako lidí i z našeho názorového tábora, že to povede prostě k nejen k nějakým kýženým, teda jako k rozpadu třeba Evropské unie, ale tak obecně jako k jakési... Zeslabení aspoň. Zeslabení, jo, nebo obecně k nějaké deglobalizaci, jo, k tomu, že vlastně ty národní státy, které jako jediné v tu chvíli nějak zafungovaly, takže si jakoby v zásadě tuto pozici uchovají a třeba ji ještě posílí právě na úkor těch globalistů. Ale tady bychom se samozřejmě dostávali zase už do asi mnohokrát probraných debat o tom, kde se ten COVID vzal, proč se vzal a tak dál, protože víte, já vůbec nespochybnuju tu zdravotní závažnost toho a nikdy jsem netvrdil, že ten virus není nebezpečný nebo že nemůže lidem zkomplikovat život a tak dál, ale zároveň jsem hluboce přesvědčen o tom, že není přírodního původu. Ostatně vy sám jste tady, že jo, měl nedávno, to jste mi udělal radost, rozhovor i s tou paní doktorkou Pekovou. Kde to jasně řekla, ano. No, ta je o tom přesvědčená, je o tom přesvědčeno i mnoho dalších lidí, jakoby z oboru, řekněme, jako vědců. A jenom samozřejmě nelze přesvědčivě dokázat to, že to teda někdo vypustil úmyslně a tak. Ale pokud to tak bylo, no tak to bylo samozřejmě za nějakým účelem. A ten účel může být jediný. A to je posílit tu moc nad lidmi, tu kontrolu nad lidmi. Přesně. Jo, vyvolat prostě určitou tu atmosféru strachu. A teď říkám oprávněnou, já vůbec... Jo, já jsem poslední, kdo by se chechtal lidem, kteří prostě se toho zalekli, začali nosit roušky, udržovali si odstupy od druhých lidí, zavírali se před druhými, ale ono to má taky svůj rub, že jo? Protože v tu chvíli, jak jste správně řekl, stáváme se snadno manipulovatelní. Jo? Ve chvíli, kdy vlastně se vyvolá nějaká společenská atmosféra jako obava z něčeho, tak se potom s těmi lidmi daleko líp pracuje a vidíme nástup třeba těch velkých technologických firem, že jo, jak už si nás začínají trasovat, jak se připravujou prostě ty imunizační pasy, že jo, ve kterých bude teda nějaký doklad o tom, zda jsme teda byli očkováni nebo nebyli a pokud jsme nebyli, tak nebudeme smět tamhle to a tohleto. Jo, a teď je nebezpečný teda platit bankovkami, protože na nich může být virus a tudíž je zapotřebí teď jako nastolit jako totální bezhotovostní ekonomiku, kdy teda všechny finanční převody budou mapovány, dokumentovány a tak dál. Čili v tu chvíli vlastně to jsou všechno procesy, které spíš vedou k posílení pozic těch globalistů. Jo. A já nechci jakoby působit defetisticky, jo, protože si myslím, že jsou to taky jenom lidi a jsou to jenom lidský plány a mohou ztroskotat. Jo. Ale je důležitý prostě na tato rizika upozorňovat a bojovat proti tomu. Jo. Musíme opravdu jako vyvinout maximální úsilí na to, aby nám nesebrali tu hotovost, abychom se nenechali zblbnout, přesvědčit o tom, že si do našich smartphonů máme prostě stáhnout všechny možné programy, prostě, které nás budou jako sledovat. Jo? A do našich spotřebičů doma a já nevím, co všechno. Jo? Protože v tu chvíli, ve chvíli, kdy to dojde prostě do té finální podoby té plně digitalizované ekonomiky, no tak pak není žádný problém
kohokoliv, kdykoliv vypnout, odpojit od toho systému. Zlobíš? Seš rasista? Seš proti imigrantům? Jo, seš ano, proti přesně LGBT? Tak, přesně no tak. tak to teda, sorry, ale nepojedeš teda na dovolenou do zahraničí, nebo si nebudeš moct, nebo přijdeš k bankomatu a prostě najednou z toho bankomatu nic nevyleze a tak No, on dále. by Jo, nemusel čili... líst, když by byla zakázaná hotovost. Ale půjde člověk platit kartou za potraviny nebo za pití Ano. a karta bude zablokovaná. Víte, já nemám rád americké filmy, protože ty filmy, které sem chodí, tak to je brak. Ale Ano. před časem jsem viděl film z Dívka. Je to starší film se Sandrou Balok. Jmenoval se to Síť net, kde toto popisoval ten film. Ona byla totálně vymazaná, neexistovala, protože jí vymazali veškerá data, teda nacionále, vymazali jí veškeré karty, teda finance, zkrátka, ať přišla, kam přišla, nikde o ní nebyl jediný záznam. Jak je to starý film? Kdy to, nevíte, kdy to natočili? 10, 12, 15 let možná. Ono Jmenuje to se takto to funguje, Síť. To si, všimněte si toho a vy to teda určitě víte, ale že některé filmy, jakoby, takhle, Hollywood dlouhodobě spolupracuje se službama, že, s pravodajskými. Ano. A jsou prostě určité filmy, které jakoby nás vždycky několik let dopředu nastolí nějakou agendu. Jo? Že začneme o něčem přemýšlet, jo? A jakoby si zkoušeli tu, jaká je ta recepce lidí, jak na to lidi reagují. Jo? Zvyknou si na, jo? Jak o těch věcech přemýšlejí a podobně. Jo? A to možná, že zapadá přesně do tohohle toho mustru. Tenhle film, o kterém mluvíte. A je to, psal o tom velice dobře pan Overton. A s tím pootevíráním oken, a on potom o tom psal také ve své knize o zkušenosti věku Carl Sagan. A to je přesně ono. Oni to pustí jako zkušební balónek a zjišťují, co to udělá s lidmi. Je to udělaný napínavě, je to udělaný obsazený hvězdama, je to udělaný tak jakoby fantasticky, že si člověk řekne, to snad není možné. A ejhle, ono uklije 10, uplyne 10-15 let a my to tady máme. To Overtonovo okno se otevřelo víc než jenom tím filmem. A já z toho mám strach. Zeptám se vás, nevíte, pane Semíne, já jsem kdysi se dočetl, že rakouský parlament dal podnět k přijetí zákona o právu občanů Rakouské republiky na platbu v hotovosti. A já jsem se už potom nikde nedočetl, že jestli to ten parlament přijal nebo nepřijal, to nevím, ale myslím, že to přijal islandský parlament už Aha, před časem. Nevím o tom. Nevím o tom, ani nevíte. O tom rakouském, ani o tom islandském. Vím, že tedy v českém parlamentu tato iniciativa je. To navrhovalo SPD? SPD a Trikolora, myslím, společně. Myslíme, nebo obě ty strany, každá samozřejmě. Každá zvlášť, sebe, ale navrhovali to obě dvě. Aby se ano. To snad uzákonilo, dokonce snad jako i ústavní zákon, jestli se nepletu. Já nevím, v jaký to je fázi. Když tak pak můžete přeptat, až budete mít někoho příští z vedení týden SPD. Ve středu tady bude, za týden tady bude Tomio Okamura, tak se na to zeptám, ano. No, to by bylo dobře, protože si myslím, že to je jedna, já teda v této souvislosti chci opravdu pochválit SPD za to, že je jediná strana, která teda důsledně mluví o tom Czechzitu. Já myslím, že to je, i když je to v tuto chvíli jakoby neprosaditelný samozřejmě, tak jenom to, že se to udržuje jako politický téma, jako legitimní politický téma, je strašně důležitý. Jo? Ne, ono to má, pane Semine, i logiku. No. Já jsem nedávno četl takové, ne četl, slyšel na YouTube, existuje, tam Tomio Okamura tam dává ty takové aktuality a on tam jasně říkal, že jestliže bylo o
o vstupu do Evropské unie referendum, ano. Takže by toto též referendum mělo být i o eventuálním výstupu. Jistě. Je to logický? Tak ano, ano. No určitě, určitě jako právo na to referendum je plně nesporný. Jo? Že se jedná o skutečně natolik zásadní akt, že si prostě referendum zaslouží. To prostě je úplně jasné, ale já si osobně myslím, že teda referendum by si zasloužil i tento projekt, s kterým teď přichází Evropská komise. Už ano. Tak je dost skandální, že ty národní parlamenty jsou vyautovaný, ale podle mýho by nestačily ani ratifikace těmi parlamenty. Já myslím, že to je tak zásadní krok směrem jakoby k zničení těch národních států. Je to tak, ano. Toho máme mít právo mluvit. Jo, proto, jenomže proto, to je přesně ono, protože vemte si jenom, že jaký je odpor všech stran v parlamentu, všech, kromě SPD, k tomu referendu. Tomio Okamura a to tam navrhoval asi 14krát. A nikdy mu to neprošlo. Ano. A potom přišel pan senátor Dinsbier s takovým nesmyslným návrhem, že v tom referendu bychom mohli hlasovat o tom, jestli v zimě má padat sníh a v létě svítí sluníčko, a jinak o ničem. No, to říkáte přesně. Tak půjdeme teď, máme 3:48, půjdeme ještě a pak to dokončíme po přestávce. Půjdeme, pane Semine, na další problém. A to je problém v podstatě, já tomu říkám, zešílení světa. Protože Spojené státy, Evropa, a ono se to rozšiřuje na Jižní Ameriku, do Afriky, to jsou ty šílené, já tomu říkám, že to jsou rasistické protesty a rasistické hony na bílou rasu. Protože co si máme myslet pod tím, když teď jsem četl, že ve Spojených státech se ohromná akce proti vážné klasické hudbě, protože je moc bílá. Ano. Nebo se na sochu Winstona Churchilla napsalo nacista. Dokonce v Americe porážejí stěli sochu člověka, který se před občanskou válkou ve Spojených státech tvrdě zasazoval pro volební právo pro černé, pro černochy. A oni mu usekli hlavu. No jistě, to byl Ulysses Grant, že jo? Ano, prezident a generál vlastně, který bojoval proti jihu, jo? Takže to je vlastně ještě ten paradox, že oni si vlastně kácí svoje vlastní velikány. Ano, ano. Ne, to je tak, jako revoluce požírá svý děti, že jo? Takže tam jako nehledejme moc logiku v tom. Oni skutečně teď už to jde tak daleko, že v zásadě my se na to, abychom pochopili vlastně celý ten kontext, jako v kterým se to odehrává, tak vlastně samozřejmě je důležitý upozorňovat na ty jednotlivé stromy toho v tom lese, abychom si prostě uvědomili tu absurditu toho. Ale důležitý je prostě jakoby pochopit vůbec celý to, jo, jako vidět ten celek. A my tady v zásadě se neděje nic jiného, než že ta Amerika a vůbec ten Západ, že sklízí plody toho, co bylo zase tou kulturní neomarxistickou revolucí před desítkami let. Protože zatím se o tom tak psalo, mluvilo sporadicky. Ale americké univerzity, to je prostě bašta takového tohoto levičáckého šílenství už poměrně dlouho. Já si pamatuju, ještě v 90. to byla první polovina 90. let, tak jsme tady s kolegy pořádali nějakou konferenci jako o reformě školství. A pozvali jsme si, tehdy nám přijeli z Ameriky z nějakých univerzit, lidi, kteří se tím taky odborně zabývali. A my jsme si pak šli po konferenci večer sednout na pivo. A tak si jako vykládali volně o politice, o situaci prostě. A oni najednou začali šeptat. A jako já říkám, prosím vás, proč najednou jako šeptáte?
Jo, v situaci, kdy teda jsme mluvili anglicky, byli jsme v hospodě a nevím, jestli tam někdo z těch ostatních štamgastů měl anglicky, ale oni se chytli za hlavu a říkali, jako nezlobte se, ale my jsme si neuvědomili, že nejsme prostě doma v Americe, někde v kampusu, prostě v restauraci a my jsme prostě zvyklí o některých věcech buď nemluvit nebo šeptat, protože bychom se mohli dostat do problému. No, a začali nám vyprávět o tom, už říkám, jsou 90. léta, 92, 3 to bylo. Jo, že jsou tam nátlakové skupiny z řad studentů, kteří prostě aktivně udávají učitele, když někde něco tak jako politicky nekorektního řeknou během přednášky. A prostě to vedení školy to musí řešit, jinak jsou tam demonstrace, nepokoje, nepustějí toho vyučujícího třeba do hodiny a podobně, jo. A zatím se tak jako nad tím mávalo, říkal, no jo, no tak to jsou prostě, ty Amerika, tam je všechno, tam prostě jsou všechny extrémy. Ale my dneska vidíme, že to není extrém. Ono se to stává mainstreamem v té. A teď ty lidi, který vlastně až donedávna tak jenom, to tak jenom zpovzdálí sledovali, tak se dostávají do situace, že se prostě jakoby bojí o svoji existenci, protože tam opravdu ta myšlenková konformita zašla tak daleko. A to nejsou právě dnes už jenom ty univerzity, že jo. To je ta politická třída, to je celá demokratická strana, ale velká část republikánů taky. Pak to jsou média, to, co se tam děje vlastně v těch korporátních médiích, to je prostě neskutečný, To je jo. pravda. Ano. A jo, čili to je ono skutečně za ty desítky let to jakoby prorostlo tou společností do té míry, že taková ta normálně uvažující, snad ještě pořád většina, se prostě dostává do existenčních kleští. Jo? A to má, ono to má podobu opravdu jako režimu teda předlistopadového u nás, ale pozor, ne teda takový toho vyčpělého socialismu za normalizace, ale to jsou 50. léta. Ano. No. Já To bych jsou šel ty ještě dál do historie. To jsou svazáci, to jsou 30. ty leta v Německu, a 30. pane Německu, Semíne. jasně, to tam je. A ten rasismus údajný, že, nebo ta celá to, když si trošku zanalyzujeme toho, co to je Black Lives Matter, a já nevím, jestli na to teď máme čas, nebo to necháme po Po přestávce, přestávce. ale po přestávce, tak uvidíme, že tam vlastně ta černošská otázka, to je jenom nosič. To je prostě marketingová značka. Ale vlastně pod tím je prostě toho daleko víc. Jako to, je to skutečně pokus o totální jakoby, transformaci té společnosti. O jakousi barevnou teda revoluci. Jo, on kdysi koloval, že takový ten vtip, ta celá zdařilá anekdota, proč v Americe nemůže vypuknout barevná revoluce. No, protože tam nemají americkou ambasádu. Zádu, ano. Ale teď vidíme, že to tak není, jo? Že ten vtip jako míří do ztracena, protože to, čeho jsme svědky, je samozřejmě pokus o jakousi barevnou revoluci, v tomto případě tedy černou. Jo, ale zase se vracím k tomu, nejde jenom o tu rasovou otázku, jde tam ještě o celou řadu dalších věcí a docela rád bych na to upozornil, až teda, jestli se k tomu budeme po té přestávce Vrátíme se k tomu. Já zpět. bych teď jenom dodal ještě takové paradoxy, pár takových paradoxů. Dva američtí nositelé Nobelové ceny, univerzitní profesoři, naštěstí v důchodovém věku a zabezpečení finančně po celý život práce, si dovolili napsat, že nemohou souhlasit s těmi 67 nebo kolika pohlavími, že to je proti zákonům biologie, že jsou tady pohlaví pouze dvě, mužské a ženské, a pak se existují homosexuální úchylky neboli odlišnosti, ale pohlaví zůstává stejné, jo? Ano. Biologicky. Oba dva byli na žádost studentů z těch univerzit propuštěni a jenom díky tomu, že už jsou jakoby v důchodovém věku, tak nemají existenční starosti. Další věc,
teď nedávno jeden reportér dal prostor americkému politikovi, který, já si jména nepamatuju, takže nemůžu sloužit, který prohlásil, že jestliže se protesty změní v rabování, násilnosti a vraždy, takže je může zastavit pouze násilí, teda restrikce ze strany policie. Takže ten politik nikoho nemůže vyhodit, myslím, že to byl kongresmen, ale ten redaktor, který mu ten prostor dal, byl okamžitě propuštěn. Ano, ano. To byl šéf komentátorů New York Times, tak, James Bennett. A vlastně tou rozbuškou bylo, on zveřejnil text republikánského senátora Toma Kotna, který ano, právě ano. vyzval k tomu, že aby teda ty nepokoje, aby byla nasazena armáda, jako ano. to udělal ostatně George Bush starší, tehdy v tom roce, co to bylo, 92, nebo kdy, v Los Angeles. Že? Ano, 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 ano. No a tehdy jako to nikdo vlastně, jo, tady vidíme, jak ta doba pokročila, jak to, co tehdy v zásadě nikdo zvlášť asi jako nespochybňoval, kromě teda opravdu nějakých okrajových skupin, tak dneska za to prostě jsou postihy za takovýhle názor, že? A to výslovně v tom textu právě odlišil ty jakoby pokojný protesty od toho rabování. Že? Ale to způsobilo v té redakci vzpouru. A zapojilo se podle některých údajů do ní na 800 zaměstnanců toho listu. Tady vidíme, že New York Times není žádná malá firma. A v tom prohlášení, který jsem četl, teda týhle skupiny, tak označilo ten článek za fašistický. No a právě na základě toho po několika dnech byl zbaven funkce jak ten Bennett, tak i jeho zástupce. Šílenství. Naprostý, ale nebylo to jenom tam, ono už to právě bylo i v dalších několika jakoby médiích, je tam jakoby podobný příklad, tam je teď nově, v tom New York Times je nově jmenovaná taková dočasná šéfka těch komentářových stránek a ta se uvedla tím, že vyzvala svý zaměstnance, jakože kdokoliv uvidí nějakou názorovou novinařinu, nějaký titulek, fotografii nebo i post na sociálních sítích, cokoliv, co by je jako sebe méně znepokojilo, tak prosím, okamžitě mi zavolejte nebo pošlete SMS, abych to jako mohla řešit. Či v této atmosféře, a tomu říkají nezávislá novinaři, to je přece ten model, podle kterého tady my máme jet, že jo? New York Times, ano, Washington ano, ano. Post, CNN, to není žádná novinařina, to je prostě aktivismus nejhrubšího zrna. Jo, to jsou opravdu svazácký úderky, kádrovací komise, to není žádná svobodná žurnalistika. A navíc já jsem četl právě v tomto případě v jednom komentáři krásnou větu. Nikdy jsem nebyl rasista, tento problém šel mimo mě. Teď s hrůzou zjišťuji, že se jim stávám. A to je přesně to, co oni chtějí. Rozdělit společnost. Ano. Oni chtějí ty... Protože kdo dneska, pane Semíne, znamená tedy rozvoj, technický rozvoj, intelektuální rozvoj, rozvoj umění. Je to přes většinou... Podívejme se na počet nositelů Nobelových cen. Jsou to především bílí lidé. A to není žádný rasistický výlev ode mě, to je konstatování faktu. Ale i pouhé konstatování faktu už je těmito šílenci považováno za rasismus. Jistě, spochybňuje snad někdo, že v americké basketbalové lize mají lepší výsledky černošský týmy? A je jich tam taky 87% černých hráčů. A nikdo s tím nemáme problém. Ano. No prostě jsou to lepší basketáci, jo, běžci, atleti, jo, totéž, jo, tak, ale nikdy s tím nikdo prostě určitá etnika nebo určité rasy jsou prostě, mají určité vlohy pro to či ono, ale na tom není právě žádný rasismus. Rasismus je úplně něco jiného. To je přesvědčení o,
obecné nadřazenosti nějaké rasy nad jinými. Ale tohle není to, že prostě je fakt, že prostě z hlediska kvality hudby bílá rasa má daleko prostě větší zásluhy, než mají jako rasy jiné, no tak na tom není nic rasistického. A totéž ale pak zase můžeme otočit a říct, že třeba asijské jako žlutá rasa se v některých věcech prostě jako dosahuje lepších výsledků než třeba jiné rasy. Průměrně samozřejmě vždycky jsou výjimky. Jsou prostě jako černoši, před kterými samozřejmě smekáme, protože jako jednotlivci dosáhli mimořádných úspěchů třeba v nějakém vědním oboru nebo v politice, nebo jo, ale když to zprůměrujeme, tak ty jednotlivé rasy prostě v něčem jsou jako vynikají více a v něčem jsou zase slabší. Jo? A my to vidíme u té černošské komunity v Americe totiž. A to je takový téma, o kterém se příliš nemluví. Ale já nevím, jestli si na to, jak je to dlouho, no, to jsou taky možná 90. leta. Tam byly přece velké pogromy černochů vůči Asiatům. Což kdyby ta společnost byla opravdu rasistická, no tak proč by do té Ameriky mířilo tolik lidí z celého světa, že jo? Jo? Protože já jako v zásadě neznám, a to, do té Ameriky jsem opravdu jako jezdil poměrně často a to je tak jako rasově slepá společnost, až překvapivě. Jo? Takže proto taky to, jaký to nabralo teď obrátky, je úplně neuvěřitelný. Vrátíme se k tomu, pane Semíne, my si teďka dáme čtvrt hodinky o přestávku, pár písniček, zůstaňte připojený, já si vás tady jenom stáhnu a ve čtvrt na devět se k tomu vrátíme a pak dáme prostor našim posluchačům. Souhlasíte? Ano, určitě, děkuju. Takže zatím do čtvrt na devět s naslyšenou. Budu se těšit. Je po přestávce a já volám pana Michala Semína. Pane Semíne, slyšíme se? Slyšíme se. Ano, dobrý večer. Ještě jednou přeji dobrý večer. A teď se vrátíme k tomu násilí. Já jsem teď o přestávce dostal na telefon dvě videa. Jedno video je z Itálie, jedno z Německa. V Itálii naprosto bez jakékoliv odezvy ze strany policie a jiných složek šel imigrant africký se sekyrou v ruce po ulici. A tou sekerou rozbíjel auta. Nic se nedělo. To druhé video z Německa bylo, jak stálo policejní auto, zaútočil na něj dav migrantů. Tady oni byli černí, tak já nevím, jestli to byli Němci už, černé pleti, anebo jestli to byli migranti. Okolo kus dál stály dvě blikající policejní auta. Z tohoto policejního auta ty policajti utekli a ty migranti to auto rozbili. Nic se nedělo, žádná odezva. Pane Semíne, kam až to povede? No, vidíme, že se to skutečně přelévá, ono už to je delší dobu pochopitelně v Evropě přítomno, ale jakoby inspirování tím, co se děje v té Americe, tak si myslím, že se budou tyhle ty případy vyskytovat čím dál tím častěji i v Evropě. Ostatně teď jsme viděli v několika městech, že jo, poměrně velké nepokoje a rabování. Jste zmínil to Německo, to, co se odehrálo před pár dny ve Stuttgartu. Ano. Jo, což taková ta výkladní skříň, že jo, Německa, prostě bohaté velké město, multikulturně pestré, že jo, vždycky se tím chlubili. A teď to, co se tam odehrálo, že jo, je něco, nad čím ty Němci vlastně kroutí hlavou, že jo, ale zase sklízí jenom prostě to, co zaseli, že jo, svou multikulturní prostě vstřícností a těmi otevřenými hranicemi a celou tou migrační, vlastně tím migračním průmyslem, který shodou okolností je zase jako po covidu zase zpět v plné síle, jo? Protože teď už vyplouvají, teď z Marseille vyplula už první velká loď, že jo? A i ty německé neziskovky už mají ty svoje lodě zase ve Středozemním moři.
aby převáželi migranti do Evropy. Čili nemůžeme se divit, že takové situace se prostě budou opakovat a že jich bude čím dál tím víc. A nebo to, co bylo ve Francii, teď v Dijonu třeba, že? Kde vlastně tam ani Běloši nehráli v tu chvíli žádné, jako Francouzi, žádnou roli, protože tam se vlastně mezi sebou řezaly dvě skupiny vlastně muslimů. Muslimů v podstatě, že? Arabové proti Čečencům. Ano, jo? To jsou taky muslimové Čečenci tam. Přesně tak, že jo? Tam nějaký Arab zabil nějakého mladého Čečence, že jo? A Čečenci se tak, jak to mají ve zvyku, šli se prostě pomstít ochromilo to, paralyzovalo to prostě celé město. Jo. Čili takových případů bohužel bude nejspíš prostě narůstat a o to prostě tragičtější, kdyby to nebylo tak smutné, tak bych řekl komičtější je prostě i to, že teda Evropský parlament vydal nedávno před několika dny rezoluci, v které se prostě plně staví za Black Lives Matter, jo, a snaží se vlastně celou tu agendu přenést do Evropy, jo. Já, jestli si můžu dovolit z té rezoluce krátce ocitovat, tam ta rezoluce je poměrně dlouhá, tak jenom opravdu takové střípky. Vzhledem k tomu, že boj proti rasismu a diskriminaci v naší společnosti je třeba zintenzivnit, vzhledem k tomu, že Evropská unie by se měla nad strukturálním rasismem a diskriminací, jimž čelí mnohé menšinové skupiny, míněno tedy v Evropě, že, naléhavě zamyslet a zavázat se k jejich řešení, prohlašuje, že Black Lives Matter, že na černošských životech záleží. Dále vyjadřuje hluboké politování nad hrozbou amerického prezidenta, že nasadí americkou armádu. Na další tady straně vyzývá členské státy, aby odsoudili a neuplatňovali tradiční rasistické a afrofobní praktiky, například líčení obličeje na černo. Takže to už si nebudeme moc dovolit žádné tříkrálové průvody. Přesně tak, ano. Jo, s tím černouškem. Jo, v Holandsku, kde je zase zvykem, že jo, na Mikuláše tam chodí takový ten, jak oni mu to říkají, že jo, ale teď si nemohu vzpomenout, ale ten je taky černý, že jo, a tam skutečně už teda došlo k tomu zákazu, jo. Čili to jde až do takovýchhlech absurdních rovin, jo. A teď Evropská unie má uplatňovat meziodvětvový přístup, má vypracovat národní akční plány boje proti rasismu. Žádá, aby všechny antidiskriminační politiky měly meziodvětvový a genderový přístup a mohli tak řešit vícenásobnou diskriminaci. No. Je to hrozný. Jenom členské státy žádá, aby posílili opatření ke zvýšení rozmanitosti v rámci policejních orgánů. No. Tak pane Semine, už nám tady volá posluchač, já to vemu. Tak dobrý večer, slyšíme se. Pan Kapál. Ano, dobrý večer, už můžete hovořit, já jsem měl špatně zapnutý mikrofon. Prosím vás, mám takovou rýpavou otázku, já nevím, no, tak mě to napadlo. No. Co si myslíte, co takhle mít trička dvojité V, L, M, dokud to u nás v republice není tak zlé nebo pokročilé tady s touhletou věcí. Posluchač Jaroslav, však víte, už jsem vám volal třikrát. Co si myslíte o tom? Já nevím, co máte na mě. VLM nebo co? No, myslíte jako White Lives Matter? White Lives Matter. Tak white? V, dvojité V, to je jako white, jako bílý. Jasně, na bílém životě závězí. Tak no, to by byla více, provokace. Podívejte se, řeknu jednu věc jenom. Jeden komentátor, investigativní novinář, prohlásil, že by tam a měl cedulku All Life Matter. Jo? Na životě každého záleží. Byl vyhozen. I za tohleto byl vyhozen. Ano. Je to tak, protože ono nestačí už jenom, už jsou taky trička v té Americe, že silence is a crime, jako že mlčet je zločin. Ježi, ano, ano. To se aktivně
nepřipojí na podporu té Black Lives Matter, tak už je vlastně podezřelý z toho ideozločinu. Jo? Čili tady právě, že už nejde jenom o to, že teda, že by teda ten, kdo se teda nezapojí, no tak teda zůstává opodála, jenom to tak pasivně sleduje. Ne, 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 od každého je vyžadována aktivní účast. A kdo se teda aktivně nějak neprojevuje, tak je vlastně už podezřelý z rasismu. To je asi tak, jako když tady prostě za minulého režimu taky nestačilo být jenom tak jako neutrální, že jo. Aspoň jednou nebo párkrát do roka od každého se chtělo, aby se nějak jako aktivně k tomu režimu přihlásil. Že šel prostě na 1. máje do průvodu, nebo že na výročí VŘSR vyvěsil teda sovětskou vlaječku. A i když si o té věci myslel svý, tak nějak prostě se to po něm chtělo, většina lidí to udělala a dál si žila svým vlastním životem. A v podobné situaci jsou dneska ti Američané. Že oni, aby si uchovali třeba naději na to, že teda zůstanou, že si uchovají svoje zaměstnání a podobně, no tak tu a tam budou muset prostě nějak aktivně se vyjádřit prostě na podporu tady té probíhající revoluce. Takže já vám díky za telefon a půjdeme zase na další. Naschledanou. Že jste mě to vzali, že jste mě to, pane Kapel, vzali, Jaroslav Novský. Jistě, jasně. Jo, už jsem vám volal 3x. No jenom tak mě to tak jako napadlo. Pane Jaroslave, díky za zavolání a dobrou noc, poslouchejte zase rádio. Ano. Tak já vemu teď SMS-ku, protože nám přišly nějaké SMSky, takže musím to, tak další telefonát, tak já mu neřív telefon. Tak dobrý den, dobrý večer. Dobrý podvečer, paní Irena, a vás, pane Kapale, zdravím, a pana Semina, dost smutečně, protože opravdu, když to ten Babiš podepíše od července, takže vlastně je zabito všechny bílej národ. Že to už nemá ani náladu tady žít. Protože když budou mít takové pravomoce Brusel, tak má vůbec cenu tady v téhle republice existovat. Jak se máme proti tomu bránit? Mně připadá, že už to je úplně, když jste teď před chvilkou řekli, že když se někdo nedá do té skupiny, tak už prostě škodí a takové ubližování nebo mluvení kolem toho, co bylo za komunismu. Když byl 1. maj, tak já jsem třeba tam nešla a nikdo mě nepřišel sekirovat. Vůbec nikdo. Já nevím, proč pořád v té době po 80. roce někdo pořád uráží. V té době to bylo daleko lepší, jak je tenhle Brusel. To je strašné. To je, bílý člověk nemá vůbec žádnou hodnotu. Co máme dělat? Jak to řekli jste teď, pane Simin, že od poloviny července to podepíše, ty peníze, ty dluhy, to znamená, každý člověk bílej u nás je mrtev. Tím pádem. Mě to úplně tak naštvalo, paní Irenko, zadržte chvilku. Pan Semin neřekl, že to podepíše. Pan Semin řekl, že další kolo jednání proběhne v polovině července. Ale ještě nikde nebylo řečeno. Ještě nikde nebylo řečeno, že se to bude podepisovat. Takže, Proto na něj apelujeme, protože jsme vydali to prohlášení jako akce dost. Nebudeme existovat. Já myslím, že nás stvořitel stvořil taky a měl by nás mít rád. Nejenom ty tmavé lidi, nejenom tam ty lidi mít si vyšší moci, ilumináti. Tohle nejsou lidé, tohle jsou normálně, co žili předtím dávno, dávno. Strašně tyhle ty lidé neměli žádnou morálku proti nám, bílým lidem. My jsme nikdy tady, pane Kapal, vy to víte moc dobře, nepotkali muslima za komunistu, nepotkali jsme tady žádného černoka. Nám byli tihle lidi neznámý pojem, my jsme je neznali, my jsme jim nikdy neubližovali. My jsme žili svým životem a ten komunismus tak strašnej nebyl. Lidi měli práci, lidi měli co jest a co teď? To je úplná bída. A ještě sem přivádí na nás takovejhle nálet, co přijde potom otevřet se stavidla, popodpisuje po nás. Opravdu po všech lidech, po jednotných lidech, všichni do jednoho, nejen já, ale všecko. Tak co mi na to řeknete, bych chtěla vědět. To mě strašně mrzí, odpovězte mi. Poslouchej, naschledanou. Pane Semíne. Já nevím, co k tomu jako přesně říct, já rozumím tomu rozhořčení a tak, ale dělat to, co děláme prostě celou tu dobu, jako do posud, no. To znamená,
To znamená, proti tomu, co nás ohrožuje, protestovat, bojovat a stavět, snažit se prostě budovat základy pro prostě nějakou jako rozumnější pro nějakou obnovu té společnosti, ale jako žádný zázračný recept samozřejmě po ruce nemám. No, každý tam, kde žije, tak a ve své rodině, ve svém okolí, ve svém zaměstnání se snažit prostě ovlivňovat tu společnost k lepšímu. Já myslím, že na to žádný recept jako jiný v zásadě jako není. No. A, je, pane Semíne. Není, a hlavně není ovšem rozhodnuto, to prostě není tak, že teda je definitivně všechno ztraceno. Že jo? To já... jako... oni taky nejsou všemocní. V tom, ano, samozřejmě, že mají daleko více možností, než máme my obyčejní lidé, ale i mezi nimi jsou různé spory. Jo? Oni taky nemají úplně sehrané ty noty a můžeme doufat v to, že se prostě některé věci zadrhnou. No a my musíme prostě se ozývat, protestovat, bude-li to třeba, tak prostě jít i do ulic a tak dál. No, tak... Já bych, pane Semíne, i pro paní Jirenku řekl jednu věc, je to na nás, na lidech. Podívejte se, teď nedávno byly doplňovací volby v Teplicku na Ústecku do Senátu. Bylo tam ve druhém kole 9% voličů, 8 tisíc lidí zvolilo senátora. Je to jenom na nás. Já jsem tady tvrdil, že pokud chtějí lidé změnit něco, tak musí jít k volbám a volit strany, které jsou na jejich straně. Na straně lidí, národa, vlasti. A v tom Ústí, nebo na těch Teplicích, tam přišlo 9% oprávněných voličů. Hádejte, kteří to byli. No ti, kteří volejí ti sluníčkáře. Dostal se tam samozřejmě sluníčkář a Hrom. Mm-hmm. Tady je ten problém. V lidské lhostejnosti. V tom, že lidi si říkají, a co se děje v Německu, to je daleko, sem to nepřijde, tady je klid. Mně taky píšou, prosím vás, co strašíte s těma imigrantama. Já jsem tady nikdy v životě žádného imigranta neviděl. A já jsem se pak toho pána ptal, kde žije, no, na nějaké malé vesnici na jihu Moravy. Já jsem mu napsal, pane, až u vás, v té malé vesnici na jihu Moravy, budete mít hordu muslimů a černochů, pak už bude pozdě, pak už budeme totálně ztraceni, jako je ztracený Západ. Je to v lidech. Lidi musí si uvědomit, že musí volit strany, které chtějí z této fašizující se Evropské unie vypadnout, a pokud budou volit strany, které to podporují, včetně ANO, tak si kopou hrob. Takhle bych to asi řekl já. Tak, pane Semíne, půjdeme na další otázky. Mm-hmm. Dobrý večer. Nejhorší je, že tou salámovou metodou si vychovali jednu generaci lidí. Jsem z toho smutná, co nás ještě čeká. Zdraví Jitka z východních Čech. To je ono, to je nejenom salámovou metodou, pane Semíne. Co říkáte, vymývání mozku, není to hlavní důvod? Je, určitě ano. A zase to prostě ten zármutek zase sdílím pochopitelně. Ale tak neházel bych flintu do žita. Zároveň ono to funguje tak, že když teda oni tlačí tak mocně na tu pilu, tak ono to tak zase vyvolává u lidí, kteří ještě nestratili zdravý rozum, tak to prostě vyvolává protireakci. A tady vidíme, že prostě v několika evropských státech roste popularita, podpora těch národně orientovaných stran, těch, který mají Bruselu plný zuby. To tady ještě před nějakými 10-15 lety vůbec nebylo. Čili jako i já tady vidím po této, jako z tohoto pohledu určitý jakoby pokrok. Já si myslím, že pokud ty národně orientované strany v těch jednotlivých státech budou spolu spolupracovat, že jo, jako je třeba ta skupina, do které patří i SPD a snaží se nějak koordinovat prostě tu protibruselskou politiku. ID. Tak, prosím? To je frakce ID. Ano, tato identita frakce, demokracie. Jo, tak jako, tak to jsou právě ty
jo, tady je prostě šance přece jenom, i když ne, třeba tu situaci nějak zásadním způsobem změnit v náš prospěch, no ale alespoň prostě jim komplikovat jako hladký průběh při prosazování prostě té jejich agendy. No. Je to tak, a to se částečně daří, že jo, teď jako nebýt toho protitlaku, tak už dávno je Istanbulská úmluva přijatá, tak už tady máme prostě homosexuální sňatky a tak dál. A to se jenom díky tomu, že tady se našel dostatek jako lidí aktivních se postavit prostě na obranu národa, na obranu tradiční rodiny, že to tady prostě ještě pořád nemáme. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžeme hovořit. Dobrý večer, Čížek Brno. Já musím souhlasit s tím prvním diskutujícím, co říkal VLM, akorát, že teda by to chtělo nějak zveřejnit. Pan Semín říkal dobře, jít do ulic. To znamená, stálo by za to opravdu nějaký demonstrace uspořádat, si myslím. Protože ten Babiš, kdyby měl tady takový demonstrace na podporu toho svého rozhodnutí, tak by se možná choval jinak potom. Co myslíte? Já to nechám teďka na pana Semína, pak bych se k tomu vyjádřil. A vy poslouchejte odpověď z rádia, prosím, jo? Děkuju. Ano, naschledanou. Já s vámi souhlasím. Já si myslím, že Andrej Babiš je politik, který se rozhoduje také podle toho, jaké jsou v té společnosti nálady. Ano. A dokud on neuvidí, že je tady dostatečný zájem, poptávka potom, aby on ty české národní zájmy hájil, tak prostě nebudu mezi těmi překvapenými, když tedy nakonec to veto nepoužije. Jo? Ale kdyby tady byl dostatečný tlak na něj ze strany občanů, tak by si myslím, že by prostě mohl postupovat daleko jako odpovědněji. No a je to zase jenom na nás, jestli se nám podaří zmobilizovat svoje síly natolik, abychom nejenom tak sporadicky, takže občas prostě někdo něco někam napíše, ale kdyby se nám podařilo opravdu jako společně vystoupit na obranu naší suverenity nějak viditelně, a to je úkol pro nás všechny, abychom si promysleli ten nejlepší způsob, jak toho dosáhnout, no tak to by byl asi nejlepší způsob, jak o sobě dát vědět. Jo? Ale já teď nechci samozřejmě do éteru vypouštět nějaké představy, které o tom mám, protože pochopitelně něco takového zvažujeme a připravujeme, no ale fakt je ten, že samozřejmě tím, že je naprostá mediální jakoby slepota, že jo, vůči těm našim aktivitám, jo, tak je samozřejmě těžké dát dostatečně včas a účinně jakoby vědět o tom, že nějaké něco takového se prostě organizuje. Tady nezbývá, než opravdu se spolehnout na ta naše alternativní média, že ve chvíli, kdy tedy bude ta pravá chvíle, abychom teda vystoupili nějak viditelně, takže podobné protesty prostě podpoří a pomohou nám šířit tu myšlenku a jako co nejvíc napříč tou společností. Jedna z takových akcí, pokud jsem se dověděl správně, tak by měly být opět letos v Příčovi, a to by to mělo být 15. srpna. Ano. Takže jestli o tom víte, pane Semine, protože vy jste to tam minule taky spolu organizoval s Petrem Háplem? Ano, ty Příčovy se opět konají 15. srpna. Tentokrát to je jaksi za naprosto výjimečné situace, kdy to získalo podporu prezidenta Zemana. Takže to je úplně, tím se dostáváme do úplně, to získává úplně nový rozměr, ta akce. Ale to samozřejmě ještě není ten fakt, nebo to není ta demonstrace v ulicích, že jo? To asi bylo to, co měla paní na mysli. Ne, já jsem myslel jenom to,
že i takovéto akce napomáhají tomu osvobození se lidí, ano, od těch klišé a od toho vymývání mozku, které do nich cpe mainstream a Česká televize. Ano, a je to příležitost se tam potkat, popovídat, ano, a společně se zamyslet nad tím, jak prostě postupovat dál. No. Mě zajímá to, co jste říkal, podpora pana prezidenta, to je velice zajímavý, to slyším poprvé, já jsem to nevěděl, můžete to trochu rozvíst, pane Semíne? Já taky bližší informace nemám, jenom vím, že to dolehlo k jeho sluchu, že je mu ta myšlenka velmi sympatická a že nějakou formou hodlá tu akci prostě podpořit. Výborná zpráva. Takže ještě o tom budeme dostatečně přesně hovořit, aby si to mohli naši posluchači a další lidé, kteří se to od nich dozvědí, aby se tam mohli přijet podívat. Tak mám tady další SMSku a vy jste se ptal na ten film Síť, tedy The Net, tak tady mi náš posluchač napsal, že film byl vydán do distribuce v roce 1995, tak když jsem říkal 12-15 let, tak jsem se moc neplet. Ano. Mhm. Já si myslím, že se dá sehnat ten Síť. Byl to docela vizionářský film. V tehdy, když jsem se před těmi 15 lety na to díval, tak jsem si říkal, no tak to je šílený, to tak snad nemůže být. A podívejte se, to bylo to pootevřené okno Overtonovo a dneska to okno už je pootevřeno ze třetiny. Jakmile se to otevře do kořán, tak už si za hotové peníze nic nekoupíme. Ano, ano, přesně tak. Třeba v severských zemích, Švédsko je tím velmi známé, ano, že jo, tam už se víceméně hotovostí skoro nikde neplatí. Jo, tam byla mohutná kampaň vlastně jako několika letá v tomto duchu a Švédové vlastně už víceméně přistoupili na to, že ta hotovost je z té společnosti jakoby pomalu mizí. Ale vy jste říkal, že jste si během té přestávky, že vám přišla nějaká videa. Já jsem si asi všiml takové pozoruhodné zprávy z Británie o tom, že teď čerstvé, že návštěvníci anglických hospod budou muset při objednávce uvést obsluze své jméno a adresu, jinak se piva nedočkají. Neříkejte. Ano, je to na lidovkách, čili je to prostě v mainstreamu. No, tak informace o tom, že právě v souvislosti teda s covidem, to je právě, že je, jak se vlastně dá jakoby potom pracovat vlastně s tou pandemií tak, aby opravdu získávali jakoby plnou kontrolu nad tím naším životem. Jo? Tak si představte, že si jdete prostě s kamarádem na pivko do hospody a musíte tam prostě nechat u hostinského prostě veškeré svoje údaje, aby v případě, že se někde prostě vyskytne nějaký nakažený, že aby se to dalo okamžitě trasovat, vyhledávat kontakty a tak dál, kdo by mohl být nakažený. Jo, a ve chvíli, kdy prostě lidé na tohle to jakoby přistoupí, jo, že to je vlastně jakoby pro naše zdraví, jo, že to je pro naše dobro, no tak z tohohle toho já musím říct, že mám větší obavu než čehokoliv jiného. Tak. Ano, ale oni tam v podstatě budou muset asi, já nevím, já jsem to nečetl, ale já se na lidovky dívám jenom občas, tak jsem to nečetl, ale pokud tam nebudou se muset prokázat nějakým relevantním dokladem, tak je to potom z hlediska toho viru na nic, protože kdybych tam přišel já, tak tam uvedu jméno John Doe. A jasně. Je to v podstatě, protože já jenom pro vysvětlení posluchačům, pokud se ve Spojených státech najde mrtvola, která nemá identifikaci, tak se zanese do těch policejních análů jako John Doe. Mm-hmm. Jo? A tak jsem zvědav, jestli oni budou muset předkládat nějaké... Asi se nějak legitimovat. Legitimovat, no, a zapisovat dokumenty. Zřejmě asi, jo? Asi se to budou muset evidovat. Ano. Hospody, restaurace a kadeřnictví si budou muset vést záznamy o zákaznících po dobu 21 dnů. No. Takže samozřejmě to je další, pane Semíne, další krok k naprostému zotročení lidí. No, jistě no. Neskutečné.
Tak já se podívám na další. Dobrý večer, pánové. Mám právo znát pohlaví svého manžela, anebo to je povinnost? Děkuji, Ema. Hezky, děkujem, paní Emo. Ano, ano. Takže, víte, zeptám se vás v souvislosti s paní Emou. Pane Semine, jaký je váš názor na snahu těch LGBT a podobných různých nesmyslů, aby mohly být... My už tady máme registrované partnerství a jak jsem se dočetl a doslechl, tak to je v podstatě jakoby partnerská smlouva postavená na roveň manželství. Proč oni tedy tak usilují o to neregistrované partnerství, ale o klasické manželství? Není to jedno? Nehledě na to, že je spousta lidí, kteří na to, aby spolu žili, nepotřebují žádný úřední doklad. Já myslím, že to vlastně celý je vedený snahou jakoby tu výlučnost toho manželství, tu společenskou podporu té instituce manželství jako podkopat. Protože smyslem manželství, jako to, že proč stát privilikuje manželství, proč má manželství výsady v každé prostě rozumné společnosti, v tom, že uchovává tu společnost při životě, protože prostě pouze ze vztahu muže a ženy může vzejít nový život. Jo, to prostě z homosexuálního páru nový život nevzejde. Jo, a proto prostě stát nemá mít vůbec žádný zájem na tom, aby podporoval prostě podobné sociální experimenty. Jo. Čiže důvod, proč stát podporuje rodinu, nebo má podporovat rodinu, má podporovat manželství tedy, je právě proto, že manželství je základem rodiny. A rodina je základ státu. A rodina je základ státu, takže to je ta rodina, ten stát nedává manželství výsady kvůli tomu, že se ty dva lidi mají rádi. Do toho tomu státu nic jako není. Jo, ale tím, že mohou prostě ten stát vlastně udržet v existenci prostě tím, že z manželství jsou potomci, další generace a tak dál, tak to je důvod, proč stát prostě podporuje manželství. Ale jinak jako tomu LGBT, to je docela zajímavý a tím se vlastně jakoby obloukem, jestli můžu, vrátím k té revoluci probíhající v Americe, té barevné revoluci z Black Lives Matter, protože jak jsem říkal, že vlastně ta černá karta, to je jenom taková marketingová značka, ale že tam ta agenda je daleko širší, jo, tak když se podíváme už jenom, kdo vlastně, jak Black Lives Matter vznikly v roce 2013, tak ho založili tři černé lesby. Ano. Ano. Dobře situované feministky z neziskového sektoru. A když se blíže podíváme na program Black Lives Matter, který je prostě volně k dispozici na internetu, jo, čili to si každý může prostě přečíst, tak vidíme, že tam zdaleka nejde jenom o to řešit nějakou rasovou otázku nebo práva černochů, ale že se tam právě otevřeně mluví právě i o té LGBT agendě. Jo. Tam je vysloveně jeden bod, se jmenuje odstranění nukleární rodiny. Jo. Jako normy, jako společenské normy. Nukleární rodinou se myslí tatínek, maminka, děti, pochopitelně. Jo? A požaduje se uzákonění rozsáhlé všeobjímající LGBT agendy. Jo? Čili to je jeden z požadavků Black Lives Matter. Jo? Jestli můžu teda ještě se u těch dalších požadavků zdržet. Ano, povídejte. O povaze vlastně to, co se děje v té Americe, to hodně vypovídá. Protože tam se třeba, oni požadují finanční reparace od států za všechna údajná předchozí, tedy příkoří. A protože se tam mluví o tom systémovém rasismu, tak i tyhle ty reparace mají být tedy pojaty systémově. Takže oni chtějí garantovaný minimální příjem pro každého černocha. Ale jenom černocha, podotýkám, nebo zdůrazňuji. Jo? A státem garantované bydlení. Tam se výslovně říká, že černoch bezdomovec nemůže být bezdomovec víceméně jakoby
na základě vlastní vůle nebo vlastního selhání nebo tak, ale že to je vlastně v důsledku teda toho systémového rasismu. Jinak diskriminace. Nebo, no. Dále požadují zesílenou afirmativní akci na školách, která už tam teda je po, že už několik desítek let, ale tedy volný přístup ke vzdělání. Jo? Tak zatím je to tak, že se u těch přijímacích zkoušek ta afirmativní akce spočívá v tom, že se přihlédne k tomu, že teda ten chlapec, dívka jsou teda černé pleti a tudíž se od nich jaksi nepožaduje takový výkon jako od té běložské většiny. Tak to tam v té Americe už je poměrně dlouho třeba, jo? Ale tentokrát Black Lives Matter požadují, aby černoši vůbec nemuseli skládat zkoušky přijímací. Požadují, aby ve školách byla povinná multikulturní výchova, speciální ochrana homosexuálních a trans studentů, jo? Tak dále, jo. Potom požadují zrušení státních věznic a detenčních center a jejich přeměnu na rekreační a terapeutická střediska. Jo. Pak dále požadují volební právo od 16 let, včetně odsouzených a nelegálních migrantů. Potom zrušení všech restrikcí ohledně migrace například, jo, do Spojených států. No a poslední bod, a tím se dostáváme z Ameriky zpátky do Evropy a k nám domů, vytvořit globální osvobozenecké hnutí. Tak. A to je nejdůležitější, čeho se okamžitě chytil George Soros, protože ano. Ten chce zničit stávající svět. A on to nedělá. Já si musím poznamenat, že George Soros není ten, který za tím vším stojí. On je jenom hlásná trouba a průtokový ohřívač na peníze. Protože tolik peněz ani on nemá, aby všechno mohl po celém světě takových akcí nebo těch skupin financovat. Takže on je jenom člověk nasazený novým světovým řádem, který má na pomoci v podstatě tomu chaosu, vypuknutí občanských válek, tím pádem snížení populace a výměnu populace. Bílá rasa je ta, která vytváří hodnoty. Ti černoši ve Spojených státech a vůbec všude jinde nic nedělají. Já se vás zeptám, pane Semine, co říkáte na to, co se stalo ze Jihoafrické republiky. Jihoafrická republika byla kdysi před lety nejbohatší africkou zemí. Pravda, bylo to za apartheidu. V současné době tam uzákonil jejich místní domorodý, tedy černošský parlament, beztrestný hon na bílé farmáře. Tam je beztrestný i vražda bílého farmáře a viděl jsem videa z toho, jak tam rozsekali lopatou, když šli drancovat bílého farmáře, proto jich tam taky utíkají. Tak to vypadá, aspoň z mého hlediska, když si začnou ty černí vládnout. A ve vedlejší, já teďka nevím, jestli Namíbí nebo Zambii, zemi, kde to proběhlo také, tak už skuhrá vláda a prosí bílé farmáře, aby se tam zase vrátili, protože tam nikdo na těch farmách nedělá, ty jsou zničené, nemají potraviny a začíná tam být hladomor, protože ti černoši tam v té zemi nepracují. Tak co říkáte na to, proč se na celém světě mlčí o genocidě bílých bůrů, kteří tam žijí 300 let v té Jihoafrické republice? No jistě, protože oni pracují s celým tím konceptem rasismu, jenom jako kdyby se mohlo jednat o rasismus bílých vůči černým. Vlastně jako neznají vůbec, nepracují s tím pojmem jinak, než takhle selektivně, ano, že? Ano. Manipulativně. Jo? Přestože prostě černošský rasismus je prostě, a to nejen v té Jihoafrické republice, ale jak jsem tady zmiňoval třeba ty pogromy vůči Asiatům třeba ve Spojených státech. Jo? To je daleko prostě závažnější téma. Ostatně i to téma otroctví není zdaleka jenom o černých otrocích v Americe.
Jo? Jako já nevím, to možná není tak úplně všeobecně známá informace, ale není to ještě tak dávno, nebo je to teda pár set let, pravda, ale kdy více jak milion bělochů bylo vzato do otroctví těmi berberskými kmeny na severu Afriky, že jo? Což byli prostě piráti, kteří tam organizovali obchod s otroky. Jo, a tady se o žádných reparacích nemluví. Jako, jo. Tady nikdo nevznáší nějaký morální nároky prostě na ty severoafrické národy, aby se nějak omlouvali teda bělochům za projevy rasismu a diskriminace a za to, že z nich činili otroky. Navíc otroctví bohužel je dnes pořád, to je pořád živý problém. Že jo? A právě je. V té Africe nebo v těch muslimských zemích. Že jo? Tam se pořád prostě otrokářství provozuje. A kde je to morální svědomí světa, světového společenství, kde je to odsouzení otrokářství prostě těmi národy třetího světa. Nic takového není, protože je to selektivně zaměřený přesně. Prostě jenom na tu bílou rasu, na to potlačení prostě zašlapání do země právě té rasy, která přece jenom nějak tu lidskou kulturu a civilizaci prostě pozvedla výš. Ono se také nehovoří o tom, že v současné době pořádají muslimové nájezdy a kradou bílé dívky a prodávají je do těch otroctví, doslova do otroctví, do těch svých veřejných domů a dělají z nich sexuální otrokyně. To je jedna věc, co se děje běžně. A zase se nehovoří o tom, že když byl největší boom dovozu otroků z Afriky do Spojených států na ty plantáže, takže za prvé do Afriky se dostal jenom každý sedmý z těch ulovených otroků. Šest z nich zahynulo. Každý sedmý se tam jenom dostal. A hlavně 90% otroků dováželi do Spojených států. Víte co? Kdo, vážení přátelé? Muslimové. 90% otroků dováželi do Spojených států muslimové, kteří si z toho udělali obchod. Proč se o tom, pane Semíne, nehovoří? No tak ze stejných důvodů, jako se prostě nehovoří prostě o... No prostě jde o to, že jo, vytvořit v lidech falešnou představu, vyvolat v lidech, vykořenit nás, zbavit nás prostě našich jako tradic, vyvolat v nás vlastně jakousi nechuť prostě k minulosti vlastního národa, k vlastní kultuře. Jo, a tím pádem prostě nás jako zbaví té identity a v tu chvíli prostě se s náma dá jako snadno manipulovat. To si myslím, že víceméně vytvořit tuhle, jo, jako nenávist k tomu vlastnímu. Jo. Já bych to ještě řekl, pane Semine, jinak. V současné době začala probíhat genocida bílé rasy. Tak teďka tady mám telefonát, takže Pepo ze severu, slyšíme se? Vážený pane Kapale, zdravím pana Semína. Dobrý večer. Dobrý večer, já každopádně chci poděkovat za krásný pořád. Dneska to bylo úplně ani, jsem málem nestihl zavolat, to bylo napínavý všecko a jsme v pytli, ale já jako Slován a jako Čech chci jenom lidem říct, že nikdy se nevzdám. Nikdy se nikomu děkuju moc a krásný večer. Dobrou noc. Já teda děkuju za ta vaše slova moc taky. Takže, vážení přátelé, to ještě naposled, tady mám jeden dotaz, takže ho vemu SMS-kový, jenom si to tady na to. Tak, dobrý večer, pánové. Pane Semíne, co říkáte na to, že Praha
magistrát pod patronací Pirátů rok co rok zvyšuje dotace na pořádání průvodu Prague Pride. Nejdřív to bylo 100 tisíc, pak 200 tisíc, dnes už je to milion. Ano. Tak jak se na to díváte? Ptá se posluchač Jaroslav. Ze severních Čech, prosím. No, to je naprosto hanebnost. To je naprostá hanebnost. Zase jim to jako prošlo, bohužel. To ta rada odhlasovala. A to dokonce i vlastně letos ty pořadatelé Prague Pride ohlásili, že nebudou pořádat ten oplzlý průvod každoroční. Tak i přesto ten magistrát navýšil vlastně tu dotaci, jo, tomu takzvanému festivalu. Jo. My proti tomu každým rokem protestujeme, samozřejmě ono se to, jako není to úplně jako jednoduché, zase vzhledem k tomu, že to je tak mocně podporováno i ze zahraničí, že jo, těmi ambasádami a podobně, takže prostě ten náš hlas je jako asi málo slyšet, ale každým rokem se snažíme protestovat. Před pár lety, ještě za bývalé tedy primátorky, jsme se pokoušeli vlastně i během toho jednání zastupitelstva to narušit a nějak zvrátit to rozhodnutí. To se bohužel nepodařilo. Ani teď se v té věci prostě nedalo nic udělat, ale říkáme si, že by bylo dobré možná i upozornit společnost na to, že v souvislosti s tím covidem, když ministryně spravedlnosti prosadila vlastně do trestního řádu, aby se úmyslné šíření infekce covidu stalo trestným činem, jestli by nestálo za úvahu taky požadovat, aby se teda nestalo trestným činem také šíření jiného nebezpečného viru, HIV. Že? A to je jedno z těch v uvozovkách požehnání těchto každoročního Prague Pride. Že jo? Nejen prostě ten morální devastace, kterou to přináší, ale možná, že když je ta společnost teď tak jako rozjitřená zdravotně, tak prostě poukázat i na tohleto zdravotní hledisko. Tak, pane Semine, uteklo to jako voda, bylo to opravdu velmi zajímavé povídání. Já se omlouvám, že jsme si spolu nepovídali hodně dlouho, takže já se to budu snažit napravit. Věřím tomu, že se toho 15. srpna opět shledáme v Příčovech. Těším se taky moc. A věřím, že tam bude lepší počasí než v loni. To nám propršelo celé. Strašně, že? Ano. Takže to bylo suchý rok v podstatě a tam zrovna ten den bylo. Takže díky, že jste si na nás udělal čas. A přeju vám vaši práci, aby se vám hodně daří. Přeju vám hodně zdraví a silné nervy a budu se zase někdy těšit na slyšenou. Já moc děkuju za pozvání a taky vám a všem, kteří nás poslouchali, přeju všechno dobré a rozum do hrsti. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Michalem Semínem. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnešní i třeba zítřejší líbí. Upozorňuji, že zítra tady ve studiu přivítám po delší nepřítomnosti, kdy jsme se bavili jenom po Skypeu, předsedu dělnické strany pana Tomáše Vandase a věřím, že si zase budeme mít také o čem povídat zase z jiného ranku. A to je ode mě dneska všechno a přeji vám dobrou noc.